Bydlím v Kanadě a tenkrát mi bylo asi 18. Odstěhoval jsem se od rodičů, abych měl svobodu a nemusel nikoho poslouchat. Hledal jsem nějaký levný místo. Pár jsem jich našel, ale ty byly ve sklepě a za 1500. Byl jsem mladý a neměl jsem moc peněz. Řekl jsem si, že bych měl možná prostě zůstat u rodičů. Bavil jsem se o tom s kamarádem v autobuse. Když se z ničeho nic objevil nějaký týpek a řekl, že má ve sklepě pokoj k pronájmu. Podíval jsem se na něj a vypadal celkem normálně. Tak jsem řekl, že se na to podívám. Dal mi adresu a kamarád mě tam další den zavezl. Vypadalo to dost hezky. Tak jsem si říkal, že to musí být drahý. Zeptal jsem se na to Freda, jak mu říkám. Řekl, že 300 měsíčně. Tak to je neskutečný. Řekl jsem mu, že o tom budu přemýšlet. Asi po týdnu jsem si řekl, kdo sakra pronajímá byt tak levně. Byl jsem mladý a blbej. Tak jsem si řekl, že prostě potřebuje pomoc nebo je osamělej. Tolik jsem se mýlil a dodnes toho lituju. Ten víkend jsem se tam nastěhoval a bylo to fakt dobrý. Byl jsem sám a nikdo mi neříkal, co mám dělat. Prvních pár týdnů jsem moc nebyl doma, práce, posilka, pařby a tak. Jednou večer jsem přišel domů, opilej, a měl jsem divný pocit. Jako by mě někdo sledoval. Ale řekl jsem si, že to je tím chlastem. Pak u mě kamarádi a já šli koupit cigára. Věřil jsem jim dost na to, abych je tam nechal. Když jsem se vracel, čekali venku. Řekl jsem si, že se jim na mě nechtěl čekat, prostě. Přiběhli ke mně a říkali, že slyšejí ze zdí nějaký smích. Nevěřil jsem jim a řekl jsem si, že jsou sjetý. Pak vyšel ven Fred a řekl, doufám, že se bavíte. A divně se usmál, trochu děsivě. Pak řekl, že se brzo vrátí. Oni chtěli, abych se odstěhoval a já řekl, že je to tam levný. Stáli jsme venku a hádali se, ale můj nejlepší kamarád Mark šel dovnitř a vloupal se do jeho pokoje. Vrátil se po 10 minutách, bledej jako duch. Ptal jsem se ho, kde byl a on řekl, že se musíme okamžitě zbalit moje věci a okamžitě vypadnout. Říkal jsem mu, že to je v pohodě, ale on moje věci nahazil do auta a nechtěl mi nic říct, co tam viděl. Až po 3 týdnech mi řekl, co se stalo. Loupal se k Fredovi do bytu a viděl díry ve zdi, kde já měl postel. Prej tam byly fotky, jak spím. Nejhorší bylo, že ten byt byl prázdný a on bydlel ve spižírně. Zavolali jsme policii, ale už jsme o něm vůbec nikdy neslyšeli a o něm doufám, že o něm nikdy slyšet už nebudu. Od té doby bydlím u rodičů a mám problémy s důvěrou. Ptejte se na cokoliv, odpovím, jak nejlíp to půjde.